Jedem. Kdo tě to nejede? Holky. Kdo tě to nechtěje, ty? Oni nevědí, co s tím. Oni to asi nezná. Jo, už se zakusujou. Už se zakusujou, zjistil, že v tom je maso. No papejte. Dorotko. Rozárko. Pozor, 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 pozor. Holky, to má být to nejlepší, co máte. Vám to nejde? To z těch talířků. Co? To z těch talířků. Ať si to tak. No ty. Tak. No, No. Holky. No. Teď to je dobrota. Kryško, nesmíme do ní bourat.